Páně námoje, vítá vás draplavý dárk, opět u dalšího pokračování našeho Let's Playu na hru Far Cry. Je to tak, a nikdy nenopak, naposledy jsme měli taky méně dobrodružný díleček, že jsme si odhalovali místečka, jako například táboriska a vežičky, a dneska budeme pokračovat v cestě za naším super sexy výkřičníkem, který má po cestě, to viděli jste ten drift zezadu? Ty kokos, nevím, jak jsem to otočil, hej. A teraz máme po cestě k našemu super mega sexy výkřičníku jen tu vešku. Dobré, stále žiju. Wow, uklidni se, ujo auto. Pane Jeep, prosím vás, nevysekajte se se mnou někde. A tady toto vyjeď. Dobré. Už nám trošku škrčí motor, syčí. Ale to on vydrží, bez problému si myslím. Jeď. Tak to už jsme dosrali a ujo auto je neposlušné. Já si zeberu tady svojeho něco. Tak, už se tam pomaly... Jo, aha, ono to není pomalý, ono to je len 500 metrů. Ale jsme na kopci. Ty pod ke mně. Jsme na kopci, což znamená, že můžeme si zalétat. Možná tady bude nějaká relikvia. 1, 2, čau chlapi. Jak se máte? Jde vám to? Mohli bych vás skillit? Tak nenápadně. Já bych chtěl zkusit tu reťazovou likvidaci. Tak jo, nevyšlo mi to. Chcel jsem všetkých troch, ale nevadí. Ježíš, ta věžička je až hen. Tak. Jolo! A letím. I believe I could fly. I believe I could touch the buvol. Či jak se tebo rekne. Uhu. Dobré mi. Jeď, jasné. Tak. Abo, keby jsme tak mohli nějak buvola zaháknout a letět s ním, to by bylo jaké geniálné, buvol na prehlídce. Co se vám, chlapci, pokazilo autko? Wow. Díky. Ukaž jim. Tady máme ťažký súboj buvola versus dva chlapci. Buvol si zatát povedel dobre a sejmul jedného. Ty, kde sa to zebral? Chcipni, mrcho. Ty, utekaj. A balí, fakarán, utekaj. Viděli jste? Jalo! Nech mě buvole, po nich. Nechte mě už! Bylo nedorozumění tam přitem. Jsem nechcel. Jo, žádné, oné, také chalani. Oni už byli mrtví, než jsem došel.
Já už za to nemůžu, že umřeli. Tady se schovám do kadibutky. Aha, to kadibutka. Není škoda, já jsem mal zrovna velkou potřebu. Mám velkou potřebu na velkou potřebu. Proč ne? Tak doufám, že mě chalani už nechají. Alebo že už nejsou nějak extrémně prozraděny. To je nemilé, to jsem možná nemusel robit, aby si mě zbadali. Ještě nebudu mít od nich pokoj. Hajzlici jedni. Tak, tady má tady. Hore hop. Jason, skoč. Hore hop. Oh. Hore hop, Jason, skoč. A tam na to druhé také bys mohl skočit, ne? Si myslím. Hop. No, je si taky genitální a chytal ses. Hop. Oooo. Oh. Lezu, držím se. Bože, na takých fošňách, laťkách, či co to je, konštrukcia. Nespadní? Tady vidím zlatou vestu. Teda ne zlatou, ale ne průstřel. Ale blikára zlato. Tak, a já jsem si ještě tak nenápadně grgel. Doufám, že jste to nečuli. A kano, tak se omlouvám. Doufám, že jsem vás ne... Nepohoršila, já si skočím samozřejmě z veže dozadu. Why not? Why not? Proč ne? Však si jemní na žem a žabí se tam. Já rozpleskni se jak Maui. Jak žaba. Jak žaba jsem se tam rozpleskl. Aha. Já se musím skoordinovat. Tady. A zorientovat. Kam to mám vlastně vyskákat. Tady. Dobre, ještě se chytel, normálně se chytel, chalaň. On se tak chytel, až se nechytel. Ta vesta tu asi nezostala, že pro mě, či bude tady ještě schovaná pro mě. Hop, skoč, dobré, tu jsi mi podal ruku, a je tam pro mě. Tak pojď, jdeme si pro tu vestu. Oh, normálně si ho aj zapel, hlavně nespadni. Hop. Hop, jo, jsme tam. Teda jsem tam. Je to tam. Je to tam, že jsem se něco spověl. Sleduje kostičkové nerandy a vy tak určitě ví. Je to tam. Naša věžička, další věžička, kterou uvidíme. Uhu. Tam je, už tam vidím, jak se tam čmůdí z toho tábora. Ten bude můj, jo, hen tam hore sa, zakempím, hen tam hore, vy to nevidíte, ale ukazuju na ten kopec vedla věži. Tam se zakempím. Tak. I believe I could fly, I believe I could touch the sky. Tak jo, sliding jako prase, nevadí. Ale já si na ten kopec tak či tak vylezu, protože to vypadá být krásné snajperské místo na krásných 1500 bodíků. Uhu! To já jsem nenažraná svině. Nenažraný. Jeden ťažkoděnec, dva borci. Další borec, ještě hned ťažkoděnec. Počkaj. Tak, čil jsem to možná maximálně zesral. Opováš? Kde je ten druhý alarmos? Kde je ten druhý alarm? Kde je ten druhý alarm? Já ho tu někde vidím. Kde je? Až taky vyraděný, není? Je. Skutko zajímavé. Poněvadž to máme našich pánů ťažkohoděnců. A já mám iba 10 nábojů. Aha, já stále zapomínám, že... No.
To ty je! A prý něm je další ťažkohoděnec. To je nemilé toto. Co kdybych zkusil hodit? Hen tam kameň. Když pojem hodím kameň. Reaguje vůbec na to? Reaguje. Takže teraz ti hodím kameň. Tady? A možná si aj prebiju popri tém. O, ještě hrně kulišák. Kulišák jeden. Tak. Tak, to by šlo. Na toto je tež dobrá, jako keď mu zamíříte pěkně na hlavu a je v kli... Holy crap. Kdo si ho všiml? Počkej, to tu bude taký fel, jak já na to netrefím. Až to pěkné nebude. Zastav se. Ne, čupni. A je to. To by možno šlo. Tak, a štěpáni. Ťažkohoděnci. Proto to mám rád. Prdele. Tuto snipu. Hop. Ne, sliding důle, ty si mi... Dobre, krut. Don't stress, ale nemůžu spustit. Nemůžu, protože jsem ho vyradil. Ježiš, dentistální, já jsem dentistální, přesně tak, budu dentistální Dark Hand, tam máme. Hlavně nesklozni. Tak, čupity čup. Nádech. Vedla jak ta jedla. Ta byl krásný zásah do hlavy. Ještě. Buchneš? Já nechci slidnout k němu důle, ty kokos. Ale to bude potom... Pod. Jo. 1500. A tu nějaký... PC? Proč čo je nějaké venku? Jsou nějaké čičinky na prodaj? Protože ne, eh? Čičinky na prodaj tu nejsou. Čičinky na prodaj. Tady máme ještě jeden letábor. Po cestě tam. Tak pojď k taťkovi. Prejdeme se. Čau, bra. Rakěti? Jo. Máma, ale tam jste měli zakempit, chlapi. Tak jo. Uvidíme, jak to bude tam s tím. Ty, hej, dávaj bacha, kam jezdíš, ty kráso. Já se tady soustředím na vapůra GPS, co mi tady bude vyprávět. Hej, chlapci. Chalani zabili prasce. Tam vidím prasce alebo červený barel. Nevím. Tady nějaká dedinka v údolí, tuším. Dedinka v údolí, srdce mě zabolí, ježišmarja, dar pívá. To není dobré. Vidíte? Pořád se z toho vysekává.
Tak jo, tady máme letábor. Ty. Vystupím. A jdeme na obhlídku. Jdeme na obhlídku, obhlédneme to tady. Mám posledních pár nábojů, takže musím... Dostaň si do starého chrámu, neboj se prosím tě. Tak jo. Nesekajte tam, hned tam máme uja medvedíka. Hned tam máme snipu. Ne, to je ujo kasuár. Dva pri ohníčku. Dobre. Takže... Doufám, že nebudu ještě někde zapatrošený, chalani. Ono by to... Teoreticky nebylo od věci. Dva na... Jeden náboj. Podívejte na nich. RPGčkari a snipery. Tak. Neotevřelo to, alebo? Otevřelo. Spravíme paniku. Uvidíme, jak se pan kasuár s tím popere. Vidíte, jak si vykračuje, chalaň? Tak nenápadně, asasínsky zezadu. Čo to jde? A klofre ho! Ty vole, vidíte, jak na něho drápel? Ty kráso, ten ho sejmul. Po něm! Pojď, sejmi ho, sklovni ho! Dobré, škrápkaj! Kasuár jede. Mají ho na mušky, ale skáče jak laň! Ten se nevzdává! Tak, kasuár se stále bije. Jen tomu tam hodím granát. O, už mi se jmenuje kasuár. Počkej. Jasně. Nějak moc vás tam je, není? Ježiš, ještě herně, ujo. Proč ho to netrefilo? Tak a už je to v ryti. Dobré, jeden vyraděný. Aspoň na posile. Aspoň na ty posile to vyráď. O, já jsem utrhl. Viděli jste to? On si pověstřelil RPGčko. Ne. Spustíš? To! Ale dobré, stačilo by. Jo! Aspoň já pěstu pade, ale nespustil poplach. Aspoň by to byly bezony. Já horím. Uhaš sa. Nepíchaj, uhaš sa. Dobré, takže máme. Já se tak strepu, já se tak zabiju. Dobré. Tak, já vás okradnu, chlapci. Naval to sem. Všecko mi daj. Tak, ale tady čuju péce. Čuju tu péce. Jalo. We have the outpost, but
We have the apples. Ale viděli jste toho kasuára, ty kokos, to byl úplně borec, on normálně asasinský, dvoch typanů sejmul. A snipery prostě pojem. Nemohli ani v němu spravit. Tu máme že vrát nějaké nové točné pušky? Co to mám? Oh. A je tu také to něco? To vypadá... Vestnost, účinnost, dostřel. To má jaký dostřel? Ale toto má zase kadenci jako prase. Ale toto se mi více líbí. Co se tam dá upravit? Nemáme tlumič. Optická měrinla, reflexná měrinla. Co tyto, toto. A i optiku můžeme dát, jo, hustě, zásobník. A tady můžeme co upravovat. Toto nejde upravit. Je to nemám ještě ani koupené. Aha, proto to nejde upravit. Dobré. Dobré vědět. Tak já jsem se lakil, kámo, až mi skoro zmakel. Je už si žutý. OK, páně Ramové. Takže máme další oslobodovací rebelie. A my se vrhneme potom hentam na náš úkol. Takže jak se vám toto video líbilo? Doufám, že ano. Tak ho ohodnote podle sebe, či ještě nějaký ten like, odběr, koment, budu rád za každou vašu rebeliu a drahocený čas strávený při tento videu. Majte se krásně, píšte básně, čauky, mějte se rádi, mňau!